v tomto roce jsme si pro vás připravili sérii podcastů Wheel of Cycling. V tom prvním díle se budeme jmenovat Horské cyklistice a naším hostem je Martin Stošek. V tuhle chvíli jeden z nejlepších českých maratonců, medailista z mistrovství Evropy, mistrovství světa a druhý muž společně s Andreasem Zevaldem a z týmu Kenyon Northway, nedávno skončeného Cape Epiku, asi největšího etapového závodu na horském kole. Ahoj, Martine. Dobrý den, ahoj. Takže když jste se vrátili z Epiku? Vrátili jsme se před deseti dny, Hmm, a tedy, přišlo druhé místo, určitě ti patří. Gratulace, je to jeden z nejlepších českých výsledků po těch vítězstvích uh, Jardy i Kristiána Hinka. Uh, jak se ti rozležel ten závod? Tak děkuju. Uh, já už jsem to měl docela srovnaný po tom dojezdu s tím druhým místem, jsem jako byl spokojený. Uh, je to blbý říkat takhle dopředu, ale ale už tu sobotu před tím posledním dnem jsem jako si říkal, že ten náskok není tak velký a že i když bude druhý místo náhodou, ne, že bych to vzdával, to určitě ne, ale i když bude druhý místo, takže budu spokojený a samozřejmě v tom cíli prvotní emoce byly jako neveselý, ale, ale nemuselo, nemuselo se mi to jako dlouho rozležit, abych byl spokojený s druhým místem. Hmm. Uh, určitě Cape Epic mnozí z diváků, posluchačů sledovalo, je to pořád sledovanější závod, takže uh, víme, že jste měl docela komfortní vedení. Vlastně dvě etapy před cílem to bylo sedm minut, což vypadá jako prostě úplně pohodový vedení a že vám to vlastně začalo dojet, začalo jet bez chyby, pak se ale začaly projevovat zdravotní problémy Andrase, hmm. kdy vyšlo na najevo, že měl pád v původní etapě a měl potlučená žebra. Tak byl to ten hlavní důvod, proč jste vlastně začali ztrácet a nakonec závod nevyhráli? Byl, byl. Samozřejmě k tomu se potom, tomu Andreasovi už se potom nejde dobře, když ví, že tam nějaký problém je. Ale byl to hlavní důvod, proč tý, v té tý předposlední etapě vlastně jsme ztratili nějaký 4 minuty, myslím, něco přes 4 minuty. Mm, tam vlastně on nebyl skoro schopný jako jet, ani, ani z kopce. To bylo možná ještě horší než do kopce, ono to moc nelimitovalo skrz jako výkon, jako dechání nebo tak, ale, ale spíš mu to vadilo při otřesech, při sjezdech a tam nebyl schopný ani z kopce. Já jsem hmm. ani jsem pořád nevěděl, co se děje, protože ty dny předtím to nevypadalo tak zle. Věděl jsem, že, ho to bolí, že, že, s tím trošku bojoval, ale, ale asi jak se to rozleželo, tak prostě v tu sobotu. Já myslím, že i on z toho byl překvapený, protože kdyby to tušil, tak se s tím určitě něco ještě dá dělat uh, jako víc, stejně jak jsme to potom ještě se snažili zachránit na ten poslední den. Ale Jo, byly to hlavní, byl to hlavní důvod, proč se to jako nepovedlo, bohužel no, nakonec. Hmm. Uh, je to závod dvojic. Uh, myslím si, že hm, teď už docela populární i mezi takovou širokou cyklistickou veřejností. Uh, takže vy jste na sebe vlastně závislí, musíte dojet oba dva uh, do cíle. Ty jsi tentokrát byl ten silnější z té dvojice, kvůli tomu zranění. Uh, co se ti hodnilo hlavou, jak se to vlastně prožíval, to, že hm, máš dobrý nohy v poslední dvou etapách, víš, že si mohl vyhrát, máš na sobě ještě to žlutý triko, který prostě tě jednak svazuje, ale trošku taky dodává energie a samozřejmě víš, že seš jako v prostřed té pozornosti, když ti říkají, ježiš, oni ztrácejí a teď už je to špatný a tohle. Uh, co se to prožíval, když jsi vlastně musel s Andrásem, musel si mu jet špic a přitom vám tam do druhého kopce ujížděli prostě borci, který vás najednou slíkají. Uh tak v první řadě je vždycky lepší, když člověk je na tom líp z té dvojice. <laughs> ať, je, to chce, ať se závod odvíjí různým způsobem, tak vždycky je lepší být silnější, protože člověk uh, jednak nemá na sebe tolik té tí tíhy, ví, že prostě nějakým způsobem on dělá maximum nebo víc udělat nemůže. A jednak se tam tolik netrápí jako, jako ten druhý, což samozřejmě, i když je to závod dvojice, tak vždycky je to příjemnější. Zase se musí starat víc o nějakou taktiku, musí víc stát třeba špice právě, nebo nebo tak, ale člověk to nemůže prožívat nějak negativně, nebo samozřejmě ty myšlenky přijdou, člověk by ví, že na to má, že, že by mohl jet líp, ale je to závod dvojice a s tím do toho jako jdeme od začátku, že, že je to závod dvojice. A já třeba tím, že loni jsme museli odstoupit kvůli mým zdravotním problémům, tak jsem ani neměl nějaký velký, jako že bych s tím musel moc bojovat, že by mě to štvalo, že, že, že Andreas třeba se tam trápí, nebo že má, má, prostě naražený žebra. Samozřejmě ty emoce v tom závodě, když člověk je trošku na limitu, je někdy těžký jako ukočírovat. Nabíhají tam různé myšlenky, bezprostředně i po dojetí třeba té poslední etapy. Je samozřejmě člověk frustrovaný, naštvaný, ale ví, že se s tím jiná nic že prostě tak to je. A je to závod dvojic, tam mě se spousta lidí ptalo, jestli jako kdyby si jako jel sám, ale to, to, to nic hmm. neznamená. To je jako kdyby řekli v hokeji, kdyby si hrál sám, jako to prostě nejde. Jako je to jednou týmový závod, tak prostě jsme, jsme tým a nedá se to vůbec brát jako silnější, slabší, tam se může stát takových věcí. Ty role se můžou měnit i během toho závodu. Kdyby András tam nastoupil silnější od začátku, pak pak si udělal úraz a najednou se to všechno změní, takže. Takže zám je důležité zůstat v klidu, protože nikdy člověk neví, kdy, kdy on bude tím slabším článkem, nebo v dalším závodě třeba. Hmm. Ten formát závodu, závod dvojic, kdy vy jste na sebe prostě závislí a když ty bys mu odjel a pak mu cíl nadával, tak to stejně k ničemu, k ničemu nebude. Bavit je to? Není to úplně standardní formát, jsme zvyklí třeba v silnici výdat prostě celý týmy, kde těch lidí je 8, 7, takže dá se tam jakoby jeden člověk třeba nahradit, když jeden vypadne, tak jo, samozřejmě není to dobrý, ale pořád se pokračuje dál, tady je to ale jenom o těch dvou lidech a není to úplně obvyklý. Tak baví tě to závodit takhle v týmu? Docela jo, jako je to zajímavý prvek pro nás jako bikery, jako horský kola jsou absolutně individuální sport, tam nějaká týmová taktika nebo strategie se vůbec vlastně odehrávat ani nemůže, tím, že se jede v terénu jo, těch, těch závodů, který jsou nějakým způsobem taktický nebo na větru, že by člověk jako měl k sobě dva lidi, tři třeba, který jsou v tom týmu a pomohli mu, tak takových závodů je strašně málo, většinou je to čistě o výkonu a o technice. A, takže je to zajímavý prvek jako v, v tom smyslu, že pro nás, jako v vozovkách sobce, individualisty, bikery, je to nová věc, prostě člověk najednou jede sám a musí se, musí se jako vžít do té role toho týmový, jako týmu, týmového sportu, což je tohle pro mě strašně zajímavý aspekt. A těch závodů dvojic jezdí víc a víc, už to není jenom Epic, jako to bývalo dřív, nebo bylo těch závodů méně, teď už se to docela, docela jako objevuje častěji. Teď pojedeme zase závody dvojic v Chorvatsku za, za 14 dní. A baví mě to, baví mě to. Ale potřebuje to být v rovnováze, asi by mě nebavilo jezdit jenom dvojice, mm. člověk taky potřebuje, má nějaké svoje ambice, potřebuje prodat, udělat svoje výsledky, ale je to, je to hezké, je to zajímavé a v té dvojici se prožije zase spousta jiných jako nových emocí a, a prostě zážitků v tom závodě, který jako jednotlivec tolik třeba nezažije. Hmm. E, jak si mohl Andrásovi pomoct, když si vlastně viděl, že je na tom špatně, že ho to bolí, že prostě už i ta bolest určitě prostě unavuje. Navíc, když to měl vlastně celý týden, hmm. a tak ta bolest unavuje. A jak si mohl pomoct v těch posledních etapách, kromě toho, že jsi mu teda jel, jel špic? A já jsem se mu snažil pomáhat i mimo, mimo, etapy nebo mimo závod, že jsem se snažil ho, samozřejmě on to byl špatný, byl jako naštvaný, že co, co se s tím může dělat. A je to i o té komunikaci mimo tu etapu, večer, ráno, před startem, nějakým způsobem ho uklidnit, snažit se prostě být, být v klidu trošku nad věcí, nedělat z toho zase úplnou vědu, snažit se ho motivovat, snažit se ho uklidnit s tím, že vlastně to není třeba jeho vina, jo, pokud by takovéhle myšlenky u něj přišly. A v závodě já jsem... Potom člověk musí přijít do té role právě, že, že se stará víc o tu taktiku, o nějaké přemýšlení v tom závodu, snaží se z té situace, jaká je, zrovna špatná, vytěžit maximum. Uh, já jsem ho i tlačil do kopce, normálně fyzicky, že jsem ho tlačil. Samozřejmě, tam víc špice, ale třeba se snažím i, i jezdit takticky, takže když vím, že v tom, v tom kopci prostě on je vzadějic, tak já třeba nastoupím do víc dopředu a snažím se naskočit do, do singlu, rozdělit dvojce ostatních jako týmu, jo, což není úplně hmm. pro ně příjemný, ale je to taktika, kterou já musím potom jako volit, protože se snažím prostě tu ztrátu co nejvíc eliminovat. A když vím, že on tam nejíždí vzadu, tak já prostě zkusím najít co nejít vepředu. Samozřejmě ta, ta, mezera mezi náma nemůže být většině dvě minuty, ale to, to asi nehrozí. Takže já potom musím jezdit hodně vepředu, snažit se rozdělovat ty dvojice, snažit se tam v dělat trošku bynec vepředu, aby, abych jim to znepříjemnil a aby András měl třeba časy tam dojet nebo, nebo tak. Mm, to tam vlastně bylo vidět v, v té nejtechničnější etapě, ale taky asi největším převýšením. A že ty do těch singlů právě nejel první, jakoby tu hlavní skupinu trochu brzdil. Mm. Co oni na to? No tak snad ani úplně to brzdí, snažil je spíš, aby tam jedenkrát dojel, ale tím, že já jsem ještě v tu dobu nevěděl, že jeho to bolí i v tom sjezdu, tak jsem byl až sám překopený, jak dlouho to trvalo, jak já mm. dlouho jsem tam vepředu jako v ozovkách překážel. A samozřejmě, nerozuměl jsem všechny nadávky, <laughs> jenom některý. Ale jo, tak prostě je to tak, na druhou stranu šanci být na kopci první má každý z těch závodníků a já jsem tam prostě skočil, nikdo mi za to nemůže, jako, nebo může nadávat, ale nedá se nic dělat. Je to prostě závod a, hmm. a každý z nich by to udělal stejně, kdyby byl v mý situaci. Takže prostě naskočit do, do sjezdu a, a trošku to tam odbrzdit, to je prostě taktika, která je úplně normální. A, a samozřejmě člověk si vyslechne nějaký nadávky a má strach, že mu každou chvíli někde skočí na záda. <laughs> ale, ale to tak k tomu patří. Hmm. Uh, vlastně ty jsi byl, jak jsi říkal, tí dvojice silnější i kvůli tomu zranění. Objevil jsi v sobě nějaký třeba jakoby lidský kvality, jako že dokážeš to, jakoby vést tým, postarat se o toho druhého člověk přece jenom se tak jako trochu pozná v té krizové situaci. Hmm. Jo, byl jsem ze sebou docela spokojený z tohohle hlediska, že si myslím, že jsem ten epic celý zvádal relativně v klidu. A zase jo, je to takový, člověk je sice v situaci, že ho ten druhý možná brzdí, ale pro mě osobně je to takový pocit, v úzovkách mi to dělá nějaký alibi, že teď už vím, že ta tíha není na mě, že já, hmm. já to v úzovkách v tu chvíli jako nejkazím, ale není to prostě na mě ta odpovědnost. Vím, že ten András prostě tam jako trpí a že prostě je to ne jako jeho vina, ale je to prostě na něm ta tíha a mě to trošku jako dává klidu. No, takže Samozřejmě, na jednu stranu mě to štve, že, že nemůžeme prodat náš jako maximální výkon, že tam se neprojeví nějaké jako třeba i moje ambice, nebo že, že vlastně tím trpí můj výsledek osobní. Na druhou stranu vím, že já dělám maximum a že, že ta tíha nebo ta odpovědnost v úvozovkách je, je vlastně na něm. A to mi zase dodákli, takže se to nějak vyrovná. Hmm. A, a myslím si, že jsem ten Epic prošel celý docela dobře a i ten závěr, jako já si myslím, že cokoliv, co je na stupně vítězu na, na, na epiku, je prostě dobrý a těch, těch okolností špatných zranění defektů, všeho se může stát tolik za ten týden, že, že, jsem furt to bral, jako že si vedeme dobře. Prostě tohle se stává. Já když jsem sledoval ty poslední etapy, tak byl pár rozhovorů s tebou, protože už na Epiku je pořád víc novinářů, je to mediálně sledovanější závod, jsou i živý přenosy, myslím si, že hodně pěkně udělaný, aspoň z toho televizního hlediska. A ty si v těch rozhovorech, i přestože si věděl, že vám teče do tak si působil strašně uvolněně, úplně v klidu. Říkal si, jo, tak když na poslední kopec vyjedeme s náskokem, tak stejně prostě to, to už to, to udržíme. A opravdu si tohle cítil, anebo už máš takový ten profesionální poker face, že prostě na sobě nedáš znát žádnou slabost? Já jsem to tak cítil. Samozřejmě já jsem věřil do poslední chvíle, že to poslední den to nestratíme, protože furt jako tři minuty, nebo necelý tři minuty je, je, není moc, ale je to furt relativně komfortní. Není to prostě minuta, není to 50, 50 vteřin. Na druhou stranu je to, je to samozřejmě kombinace toho, že člověk nechce dát najevo, nějaké obavy, nějaký strach. Ani nevím vůči komu, spíš vůči tomu týmu, protože ten rozhovor se natáčí u nás v zázemí, nebo je u toho Andreas. Tak, i když velmi nerozumí samozřejmě česky, ale, ale chci si to jako nechat určitě pozitivní náladu a zdravě věřit tomu, že to můžeme dokázat. Samozřejmě nemalujeme si nějaký jako úplně růžový obrázky, že to bude skvělý, zalitý sluncem všechno, ale, ale takový zdravý sebevědomí si myslím, že je, je důležitý, i když se zrovna třeba nedaří na 100% protože jsem věděl, že ty kvality máme a, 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 pokud by Andyho to, to že bylo přestalo, nebo, nebo by se cítil dobře na jednou poslední den, to, co on umí, jakože vím, že umí jako jezdit super, že jo? tak uh, proč ne, bylo to reálný. Hmm. Uh, závodil, závodil, jsi s Andreasem Zevaldem, připomeňme, že to je úřadující mistr světa maratonu, asi v současnosti prostě top světová elita. Ty se do světové špičky došla trochu později. Je to pro tebe zavazující, když má na sobě ten duhový dres a startujete spolu a ty víš, že prostě musíš na tom být výkonnostně stejně jako ten nejlepší člověk na světě? No, na druhou stranu on se dostal do světové špičky vlastně taky až loni. Hmm. Až s tou sezónou perfektní a s těma titulama, co získal loni, jak mistra Evropy, tak mistra světa. Do té doby byl de facto v širší špičce, byl možná na tom i hůř než já v úzovkách, jako po nějakým že žebříčku a tak dál. Takže, takže samozřejmě jenom mistr světa, ale furt beru jako, jako kluka, který se tam vyhoupnul loni a mě to spíš dává jako super pocit v tom, když člověk jede jako s mistrem světa, tak už to je pro mě jako vítězství, protože hmm. mě to staví do, do, do stejné jako roviny s ním, výkonnostní a pro mě to zážitek je jako s mistrem světa. Samozřejmě by bylo hezký mít ten dres taky, ale, ale <laughs> když jsem v té dvojici s ním, tak už to mi vlastně dokazuje, že, že jsem na, na, dobrý úrovni. A nestresuje mě to, spíš mi to pomáhá, bych řekl. A probíhá tam třeba nějaký porovnání, že jakoby trošku před tou sezónou máte měsíc do epiku, to spolu třeba nějaký tréninkový kemp, že jsi třeba trošku nervózní před tou sezónou, říkáš si, že on se, se přijede, bude strašně rychle, já na to teďka úplně nemám. No to tam samozřejmě probíhá. <laughs> My jsme byli od půlky ledna ve Španělsku, tam jsme trénovali, pak jsme tam závodili, pak jsme tam znova závodili, takže tam byl dvouměsíční blok Španělska s nějaký vždycky týdenní pauzou doma, s dvěma pauzama doma. A samozřejmě člověk to sleduje, jak, jak, samozřejmě je to, je to týmový parťák, vím, že před sebou máme etapový závody, ale pořád, jak jsem říkal, ty, ty horské kola jsou individuální sport hodně a přestože je v jednom týmu, tak já až pojedu mistrovství Evropy nebo mistrovství světa, tak budeme soupeři. Na mistrovství světa 100%, protože tam se jde v dresu reprezentace, najednou máme každý jiný dres a, a už tam prostě ta týmová role tolik nehraje. Ale jo, sledoval jsem ho ve Španělsku, sledoval jsem, jak trénuje a samozřejmě to je takový z jedné strany chci, aby byl dobrý, da, potom je to strach z toho, že bude moc dobrý. <laughs> a potom je to strach z toho, že bude moc dobrý při tom, když spolu pojedeme závod jako tým. Hmm. Ale já jsem viděl, že Loni jsem na tom byl taky hodně dobře, de facto jsme jezdili hodně závodu spolu, ta výkonnost nebyla moc rozdílná. A zase jsem viděl, že možná mám trošku víc zkušeností s nějakou jízdou, jako v balíku, nebo v, tak nějak se uměl myslím, pohybovat v tom pelotonu. Takže jsem věděl, že já zase budu mít jiný kvality v tom etapáku, když by byl silnější fyzicky, což nakonec ani nebyl, myslím, že jsme na tom byli hodně podobně. Takže, ale jo, nějaký, vždycky naskakují nějaké lehké obavy. Mm. A když se zase vrátíme do toho závodu, tak ve finále vyhráli Němci týmu Speed Company. Eger s Baumem a bylo to velký překvapení, i protože vlastně ty největší favorité, Schirter a i Bers měli, měli, měli problémy, ať už to byly defekty nebo něco jiného. Tak a, asi pro všechny to byl, a nevím jestli šok úplně, ale určitě překvapení. A i pro tebe? E, já jsem s ním počítal, my jsme od začátku věděli, že tam budou, přestože oni startovali myslím ze třináctskou, takže ani nebyli v tom jako hlavním výčtu těch favoritů. Ale oni, oni od začátku sezóny, kde, kde byli, tak jeli super. Oni, oni, začali ve Španělsku na závodech, myslím, Costa Blanca to byla, tam, tam jeli výborně, pak jsme se s nimi potkali uh, znova na závodech ve Španělsku, to byl Mediterrán Epic, kde, kde, oni... Oni jsou jako strašně sehraní. přestože to byl závod jednotlivců, tak oni byli všude spolu, měli tam jeden den, kdy jednu etapu odjeli spolu jako ve dvou a jeli, jeli výborně. A oba jsou takový silový typy, takže jsem věděl, že pro ten Epic si, jako budou mít dobrý předpoklady. Baum byl mistr světa v juniorech, v cross country, takže jsou to prostě cross country závodníci, kteří jsou na světové úrovni. Ať jsem nebo ne. A každý z takovýhle závodník může být jako těžký soupeř na EPICu. A... Takže my jsme s ním počítali a oni to potvrdili od prvního dne v tom prologu, co bylo i pro nás překvapení, že to vydrželi 8 dní, což, což asi jako jsme nečekali ani my, ale to, že se budou pohybovat vepředu a že ten závod budou místama tvořit a udělat ho zajímavý, to jsme tak nějak s tím jako počítali. Hmm. tam se hodně probíralo vlastně v jejich zázemích, jejich takový jako přístup k tomu, k tomu závodu, kdy zase uh, je to 8 dní, kde jdete každý den úplně na hraně, takže a ty podmínky samozřejmě nejsou takový, jako říká se k Pepiku Tour de France na bajku, tak samozřejmě ty podmínky tam takový nejsou, ani to není možný kvůli prostě terénu a destinaci toho závodu. A oni tam přijeli v podstatě sami, snad jeden tam měl tátu, který jako ty kola servisoval, hodně se museli starat a sami o sebe. A na Epiku byli poprví, toto debitanti, a hned dokázali vyhrát. Hmm. No, je to podobné, jako když tam přišel Kristián, Hinek poprví a, a taky vyhrál. Ale hmm, to, to jsou přesně ty dva přístupy. Oni bydleli ve starém městečku dobu v obytném voze. A starali se víceméně sami o sebe, měli tam, jak si říkal, jednoho člověka, který jim pomáhal, a šli do toho de facto stylem pokus omyl. Vlastně neměli, neměli co ztratit a šli do toho jako do jakéhokoliv asi jiného závodu. Museli do toho jít určitě s čistou hlavou a neměli na sobě tu tíhu toho, že, že tam prostě je to pro ně vrchol sezóny nějakým způsobem. To jsou dva různý přístupy. My my to bereme super profesionálně, včetně toho, že se snažíme, že bydlíme většinou v apartmánech nebo v soukromém bydlení, normálně v barákách, stěhujeme se, jak, ten závod postupuje, jak se stěhujeme a snažíme se jako udělat pro to maximum. To, co dělají oni, je samozřejmě pro ně super, vyšlo to perfektně, ale tohle se, tohle se dá dělat do té doby, než, než, než se stane nějaký průšvih, vys nějaký třeba ty střední potíže, které jsou v té Africe strašně častý. A už vůbec tomu nepomůže, když budete bydlet v kempu, kde bydlí všichni závodníci, co jedou ten epik. Takže jasně, nemají zkušenost s tím, co se všechno může stát, šli do toho v klidu a vydařilo se jim to. Takže určitě byli, byli nebyl na ně tlak a byli, byli takový prostě asi víc v klidu. No. Je to štěstí? Je to určitě štěstí. Epic se nedá vyhrát bez štěstí, to je jasně. A jaký bylo vaše zázemí? Vy jste tam byli jako vlastně dva týmy, ještě tam byl Kristian s Matoušem Ulmanem, všichni jste byli v barvách Canyon Northwave, takže jak vy jste se tam o sebe dokázali starat? Výborně. Kristian už za ty roky má představu o tom, co je dobrý a co ne. Letos jsme to ještě posunuli tím, že jsme si i sami vařili, už jsme si nenechávali jídlo vozit od, od vlastně firmy, ale, ne, ale vařili jsme si sami. S tím právě, aby jsme opravdu věděli, co jíme, aby jsme, aby jsme prostě věděli, že jíme všechno, jak chceme. Teplně upravený, umytý a tak dál. A probíhá to tak, jak jsem říkal už, už před chvílí, že vlastně my bydlíme normálně v domech, v soukromých ubytováních a během toho epiku se třikrát třeba stěhujeme s tím, jak ten závod postupuje. A máme s sebou dva fyzoterapeuty, jeden do toho ještě pomáhá, právě vaří, pak máme s sebou ještě člověka, který pomáhá jakoby s těmi manažerskýma věcma, plus všechno v okolo, co je potřeba. A myslím, že se to jako je i, i, prostě už dotažný téměř do jako k dokonalosti s tím, jak my do toho jdeme, do toho závodu. No, řešíme opravdu detaily, třeba když jsme si sedli po závodech a říkali jsme si, co by ještě bylo třeba udělat jinak nebo líp, nebo co se nám líbilo, co se nám nelíbilo. A to jsou tak strašně drobné niance, že já si myslím, že tak, jak to máme nastavený teď, a i s tím, že třeba letos jsme měli druhý tým, který nám tam mohl pomoct, když by byly nějaké problémy, i když oni taky měli problémy, takže vlastně naštěstí jsme je nepotřebovali. Ale líp už moc to udělat nejde, než jsme to dělali letos. Hmm. A to mě zaujalo, že taky v jednom rozhovoru před Epikem si, si zmínil, že tam máte druhý tým záloze, který velmi pravděpodobně pojede pomalejc než vy, ale že vám může v těch etapách nějak pomoct, hlavně případně nějakého technického problému. Jak by to probíhalo? No, úplně jednoduše. Kdybych měl píchlý kolo a byl by daleko od depa, nebo bych měl defekt, který já si nedokážu sám opravit, tak on mi může dát ten závodník vlastně kolo, může mi dát, nevím, může si odmontovat řídítka, může mi dát, hmm. nesmí mi dát celý kolo. <kly> může mi dát, uh, myslím, že mi, nevím, jestli může dát rám, ale to by to bylo. Rám já můžu mít v takzóně, kde si ho můžu když tak vzít Aha. a přeskládat si všechno na něj, ale nemůže tam mít celý kolo. Ale to s tím týmem, je praxe, která se samozřejmě praktikuje už, už asi, řekl bych, možná od začátku ep, jako epiku. A, a ono to je mě zajímavé jenom tím, že nám jede ten tým, ale de facto každý závodník v poli může každému závodníkovi cokoliv dát. Hmm. Nemusí být v jednom týmu, nemusí mít stejnou licenci, nemusí, být, nemusí mít nic společného. Hmm. A když se rozhodne, že pomůže, tak může pomoct. Takže, takže i tohle to je jako zajímavý jako aspekt, že, že v Vlastně pomoct tam může kdokoliv, komukoliv. Ale samozřejmě pro nás je to je to super, když víme, že tam za námi jede někdo, kdo, kdo je připravený na to a počítá s tím, že když mě uvidí stát u cesty, tak okamžitě zastavuje, okamžitě se ptá, okamžitě je schopný se zbavit svých ambicí, svého materiálu a, a obětovat ho pro, pro nás, jako pro, pro lidi. I proto pak třeba Kristýn pokračoval, když Mato už musel, musel zabalit. Hm, přesně tak. Hmm. Um už máš Epic vlastně, byl jsi tam po čtvrtý teďka, s tím, že dvakrát jste už tam byli mezi těmi favority, v loni jste vyhráli etapu, pak si zmiňoval, že jsi měl nějaký žaludeční problémy, takže jste museli odstoupit, letos jste dojeli, byli jste druzí. Um, nelámeš trošku hůl nad Epicem? Nelámu určitě ne, <laughs> tak jako, ono se vždycky takhle zpětně, jako to vypadá, že to je katastrofa, nebo tragédie, nebo prostě prohraný, prohraný závod, že jo. Dobře našlápnu to a pak se to nepovede. Ale to se říká, to jsou zase asi lepší být favorit a nedojet, než jako nebejt favorit vůbec. Takže už jenom to, že víme, že máme ambici na to tam uspět, ale to jsme uspěli druhým místem, tak už to je pro mě jako úspěch. Jako lepší, než kdyby jsme jezdili Epic a dojížděli tam desátý a neměli jsme vyhrané etapy. Takže jo, na jednu stranu je to smůla nebo nějakým způsobem nevýhra, ale, ale někdy není psáno, že ta výhra jako někdy přijde, nebo že tam se může stát tolik věcí, ten epik, tam potřebujete tolik štěstí, že, že pro mě druhý místo je jako naprosto skvělý. Takže je to spíš zatím takový jako nedokončený biznis, takže se to ne necháváš zase na ty další roky. No určitě, určitě. Jako lámat hůl, to, tam se může stát takový věcí, že nakonec budeme třeba v dalších pět let hrozně spokojení s tím, že jsme byli někdy druhý, protože hmm. to se třeba nemusí už pověc. Takže zase je potřeba být jako i k tomu závodu jako s pokorou a vědět, že tam není jako jistota, že když tam přijdu s nejlepšíma nohama a s nejlepším partiákem mistrem světa, že automaticky vyhraju, tak to není prostě. Hmm. Uh, letos jste těsně předtím absolvovali Andaluzii, kde jste vyhráli celkem suverénně v super konkurenci, takže evidentně ta forma byla, uh, ta forma byla super. Uh, dá se udělat ještě něco líp? každý rok ale zase přinese nějakou novou zkušenost, zase určitě jste si něco odnesli i jako třeba mimo kolo, nebo něco, co by se dalo vyladit, i třeba trochu v té přípravě, už třeba máš hlavě něco, co by se dalo udělat líp. No moc ne, abych řekl pravdu. Já jsem se cítil tak dobře i v té analozi, i na tom epiku, že, že kdyby to bylo takhle každý rok, tak už, tak už jsem spokojený. Takže letos jsem udělal nějaký změny a myslím si, že pomohly. Bylo to i vidět, i na tom, jak jsem se cítil. A pokud by to mělo být takhle každý rok, tak mě to stačí. Hmm. Už máš řadu zkušeností z Epiku, kdyby si měl vymenovat tři věci, které jsou naprosto zásadní pro to vítězství, co by to bylo? No štěstí určitě. Takový to, ty věci, které člověk úplně neovlivní, zdravotní problémy, defekty, některý ovlivní, ale některý ne. Takže štěstí, dobrý zázemí určitě. Hmm. A pak samozřejmě nějaká fyzická jako připravenost a, a psychická. No, Takže čtyři věci. Hmm. Spanuješ psychickou, a to samozřejmě velký procent toho výkonu. A v tom epiku je to osm etap, který jdeš úplně, úplně naplno. A, m, probíhá a nějaká příprava třeba i tímhle směrem, že se snažíš nějak s někým spolupracovat nebo prostě být na to připravený, každý den koncentrovaný, neudělat žádnou zbytečnou chybu, nechat se rozptilovat? No, a ta příprava probíhá dlouhodobě a ne, nejenom kvůli Epiku, ale celkově. A na tady ty situace člověk musí být připravený a, a, na to řešit to až při Epiku je pozdě. Takže nějaká spolupráce tam probíhá nebo nějaký, nějaký, nějaká práce na tady, tě, na tady stránce věci. A, ale je to i tím, že člověk třeba už těch závodů pár vobil a trošku ví, co od toho čekat nebo má nějakou tu zkušenost novou, jo? přestože já jezdím maraton de facto teprve v čtvrtou sezónu, tak každý závod v oběte je pro mě jako strašně velká jako zkušenost nebo, nebo nová věc. Takže mi přijde, že to nasávám, nasávám teď ty informace a ty zkušenosti z těch etapáků. A ten epik už se mi líbil, jak jsem ho zvládal po té jako psychické stránce. Myslím, že to bylo dobrý. Hmm. Uh, vlastně si zmiňovala, že první rok jsem měl ty žaludeční problémy, no, ten, ten, loňský rok jsem měl hmm. problémy. Letos říkáš, jo, tak jsme si řekli, že radši budeme prostě mít totálně pod kontrolou, uh, co budeme jíst a jak se prostě chovat uh, z tohohle směru k sobě. A uh, ještě taková drobnost, co uh, ten materiál, který prostě 8 let a úplně naplno, hodně to trpí, jedeš naplno, neřešíš to, jestli to šetříš nebo ne, tak uh, v tom letu se to hodně posouvá, tak k tomuhle jdete naproti tomu vítězství neděláme velké změny, než co vozíme normálně v závodech. Vezmeme maximálně širší rávky, širší gumy, ale to je jediná, ty vozíme i v některých závodech, kde je jako rozbitější terén i, i, normálně v jednorázovkách. Ale člověk musí myslet na ten materiál i při tom závodě. Není to, že by jel úplně hlava hlava, protože prostě tam trošku úspěchaný si s vidinou nějakých pěti vteřin, deseti vteřin zisku, může stát taky pět minut jako ztráty tím, že tam něco rozbijete. Mm, takže materiál se moc neliší, spíš se to liší v, trošku v tom přemýšlení o tom, jak člověk musí jet a jak se s tím kolem snaží pracovat, ale někdy to taky neovlivní, když je pod tlakem, když se mu někdo snaží nastupovat z kopce nebo tam musí někoho sjíždět, tak, tak prostě jasně nesmí nic trefit, ale zase jako všemu se vyhnout nedá, takže pak je to o štěstí. Uh, mluvili jsme o té vlastně uh, technické přípravě na ten, uh, na ten EPIC a um, asi takovým nejpravděpodobnějším problémem na trati jsou defekty. Takže jak tomu můžeš jít naproti, protože někdo třeba říká, že řada defektů je prostě tvojí chybou, jezdeckou chybou. Hmm. No a na tom, na tom maratonu nebo na tom EPICu uh, jasně, některým defektům se můžeme vyhnout, snažíme se jít tak, aby jsme ten materiál trošku šetřili, na druhou stranu, my jedeme všechny ty etapy na, na oči. nemáme to najetý dopředu, protože se to ani nesmí. A obecně ten maraton, prostě v porovnání s Cross kde máte šanci ten okruh nějakým způsobem projet dopředu, zná to trošku, tak my jedeme spoustu věcí poprvé a nevíme, do čeho jdeme. A když člověk jde za někým, většinou v prachu, prostě prostředí, který nezná, tak je jako šance, že něco trefí a to si nemyslím, že je chyba jezdce, to tak prostě je. A tam je potřeba mít to štěstí. Ale můžeme tomu jít naproti tím, že volíme širší rávky, širší gumy, nebo gumy, které víme, že jsou nějakým způsobem odolnější. A taky záleží hodně na volbě mlíka, který je v tom v té gumě, v tom bezdušovém systému, kde je vlastně jenom ta guma, vzduch a to mlíko, který zalepí ty menší, menší, díry. A protože v Africké republice je třeba hodně trnů, takže spoustu defektů způsobí ty trny, tak víme, který mlíko na ně funguje dobře, který lepí prostě a který nelepí, tak, tak třeba tímhle se snažíme jít naproti tomu, aby jsme se vyhli nějakým defektům. Hmm. A když odlídeme kousek od toho závodu, byl si tam čtyřikrát, už si v Jižní Africe strávil pár měsíců asi života, takže jak váš na tu zemi, okouzlila tě Jižní Afrika? Mně se strašně líbí přírodou, strašně se mi líbí, je to hrozně rozpolcená země, to asi každý ví, je to země asi s největšíma i sociálníma, a ekonomickými rozdílama na světě možná, je tam strašně rozdíl mezi bohatýma a chudýma. A v tomhle je to jako smutný, protože ta, ta země, co se týče přírody, tak je jako ráj na zemi. To je prostě nádherný, nádherná země, jsou tam hory, jsou tam lesy, jsou tam prostě víno, tam roste jak plevel, tam roste vina a všude vinařství, prostě je tam skvělý podnebí, je tam teplo, nádherná příroda, ale, ale trošku to kazí tady ten aspekt právě toho, toho, té nerovnosti, toho já třeba s tím osobně zkušenost nemám, my se vždycky se pohybujeme v nějakým relativně bezpečným prostředí, ale znám, už jsem do ty roky slyšel spoustu příběhů a spoustu různých věcí a vím, co se tam stalo. Vím, že třeba na těch silnicích to není úplně bezpečný, jo? tam se trošku bojím jezdit. Ale Afrika jako taková je krásná, ale myslím že to mám hodně zidealizovaný právě tím, jakým jakém prostředí se tam pohybuju a, a, a je to těžké tohle hodnotit. Mně se tam líbí. Ale že bych tam musel trávit čas a že bych to tam jako. Nevím, jestli bych tam měl dovolenou. Hmm, měl jsi tam někdy strach? Přece jenom v Jižní Africe je vysoká kriminalita. Jo, jo, strach, jo, jak jsem říkal, hlavně na té silnici, hmm. jako v tom provozu, ale myslím zase, že prostě člověk se buď na jak bude situace nebo ne. No a. Jo, tak asi nad tím už méně přemýšlím než třeba dřív. Vím, že když jsem byl ten první rok, tak jsem se bál hodně jako lidí a tak a teď jsem trošku už se jako proti tomu asi nějak obrnil, nebo nad tím nepřemýšlím. Hmm. I když jako nebezpečí, tam asi hrozí nějaký trošku furt. Změnil jsi teda přírodu, která je i z těch televizních záběrů, že je opravdu nádherná. Jsi jeden z těch závodníků, co vnímá to v okolí vlastně v tom závodě, přírodu a závod si vlastně z tohohle pohledu tak nějak užije, přestože teda jede naplno a závodí. A nebo jsi takový ten typ, co prostě má tu trať jako bitevní pole a neřeší nic jinýho než ten závod? Já myslím, že v tom závodě jako takovým se málo kdo stihne kochat, nebo má na to energii, nebo chuť. Vždycky v té etapě je pár momentů, kdy se to tempo trošku zvolní, nebo je nějaký hezký sjezd, kde zrovna nikdo netlačí na pilu a člověk si to trošku užije a trošku se je porozhlídne kolem. A takových momentů přímo v závodě je hrozně málo, spíš, si to užíváme mimo závod, nebo když jsme tam před, před epikem na tréninku. Tak to jo, to jo, to se mi líbí moc, ale v závodě se moc kochat ne, nestíhám. Teď mm. A trošku k tobě, že jsi relativně nová osobnost, to aspoň minimálně na té české, ale určitě i světové nebo evropské scéně. A k Epiku ty jsi začal budovat tak poprvé jsi tam nejel jako závodník. No, já jsem tam v roce 2019, kdy vlastně už jsme byli dohnutí s Kristiánem, že, že, že bude jezdit u něj v nově vzniknutém e, týmu. A to, to jsem ještě ani nebyl dostudovaný fyzoterapeut a Kristián mi nabídl, jestli bych tam nechtěl jet se podívat s ním, s tím, že bych je, je masíroval jeho a v tu dobu Petra Fagerhauga, norského závodníka, který jel s ním ten rok. Tam byla už i ve hře varianta, že já bych závodil ten rok, ale ani já osobně jsem si na to nevěřil a Kristián samozřejmě nechtěl sadit plně na mě, což se mu nedivím, v tu dobu to bylo jednoznačné jako rozhodnutí, že že já ještě jako mám čas a bylo to tak dobře, že jsem tam ještě nezávodil. I když zpětně viděno výkonnost, už jsem na to možná měl, ale, ale myslím, že to tak prostě bylo správně. Takže jsem viděl Epic zvenku, respektive trošku z jiný pozice než z pozice závodníka a bylo to dobrý, bylo to dobrý. Já jsem tam i trénoval, zároveň jsem masíroval, zároveň jsem pomáhal prostě se vším v okolo s tou prací tou prací, kterou ten fyzoterapeut tam vždycky dělá, takže čeká na závodníky v cíli. Vomeje je, prostě nosí jim jídlo, my, jim boty, flašky, helmy. Tak. Uh, už tehdy se říká, že jsme měl dohodnutý vlastně angažmá s Kristiánem, když tehdy vznikal ten, uh, ten tým kolem Kristiána. Uh, byl to další jaký jako impuls, třeba jenom motivační, že třeba jednou bys tam chtěl jet a později o tři roky patří k favoritům. No, jak jsem říkal, ta varianta, že budu závodit, už byla ten rok 2019, což pro mě bylo dost stresující ta představa, protože jsem ani sám jako nevěřil v sebe, že bych to dokázal jednak vobit a jednak ještě dělat tak nějaký výsledek. Takže nakonec jsem byl i rád, že jsem tam ještě nezávodil. Ale to mělo takový postupný vývoj, že to není tak, že najednou, že bych si tenkrát nevěřil a teď si najednou věřím. Byl takový postupný vývoj, že já už, už před těma třema rokama jsem viděl, že u mě jaká ta výkonnost jako stoupá, že samozřejmě maraton, čistý maraton, bude pro mě trošku nová věc, protože jsem jezdil do té doby půlmaratony nebo kratší závody a to nikdo nevěděl, jak na to budu reagovat, jestli mi to půjde nebo nepůjde, ta dílka akor třeba osm dní po sobě. Ale postupně s tím, jak jsme začínali ten, ten první rok objíždět větší závody a větší a já jsem se začal cítit dobře v těch dlouhých, dlouhých závodech, tak pak už jsem s tím nějak počítal, že že ten epic bude asi jedním jako z, z vrcholů, uh, to, co bych jednou chtěl jezdit a třeba i vyhrát? Hmm. Uh, po těch posledních třech letech jsi šel výkonnostně hodně nahoru. Uh, už se o tobě mluví, myslím, že když přijdeš na ty mezinárodní závody, tak o tobě ty ostatní kluci vědí. Máš modely mistrovství Evropy, mistrovství světa. Uh, ale ta výkonnost se začala zvedat od nějakých 26, tak nějak co, no. a uh, jak se to stalo, protože přeci jenom je to trochu pozdě. No, tak já jsem de facto, že jo, od juniorských let jsem, jsem jezdil cross country, světový poháry, ještě v 23. jsem jezdil světáky, ale pak přišla ta doba v kolem 20, kdy prostě samozřejmě člověka to neživí a přemýšlí, jako co dělat. Já jsem měl super podporu ze strany rodičů, netlačili mě na to jít studovat, táta byl pro, abych normálně jezdil na kole s tím, že mě budou živit. A mně se to nelíbilo, nebo měl jsem pocit, že v jsem si připadal už tak jako nezbytečně, ale, ale prostě jsem chtěl dělat něco trošku, co má smysl. A přestože jsem ten rok byl schopný být druhý na, na mistrovství republiky, byl jsem 15. na Svěťáku v Americe, což, což byly relativně slušné výsledky, tak jsem věděl, že pokud mě to tak takže musím jít prostě studovat, protože uh, ve škole se mi vždycky relativně dařilo, a věděl jsem, že asi není problém jít na, na vysokou, vždycky jako jsem k tomu směřoval. Tak jsem šel na vysokou, a vlastně jsem skončil s cross-country, protože jsem neměl tým a, a začal jsem trénovat de facto úplně sám, i bez trenéra. A najednou jsem tu cyklistiku začal vnímat spíš jako volnočasovou aktivitu. Jezdil jsem na kole, protože mě to bavilo, když jsem měl čas. A najednou jsem si i začal vážit toho, že prostě ta cyklistika je jako hezká, začal mě to bavit a, a věděl jsem, že to je za odměnu, když po škole nebo po praxi můžu jít na kolo, tak mě to bavilo o to víc. A a začal jsem jezdit půl v Čechách kolo pro život. A tam se mi začalo dařit relativně brzo, nebo ten přerod juniorů do, do 23. a do elity je vždycky těžké A já jsem se začal prosazovat v Čechách ve 24. v 25. potom už s Kristiánem na velkých závodech, takže to není úplně pozdě, bych řekl. Je to prostě normální posun s tím teda, že jsem nešel s cestou cross country, ale, ale začal jsem rovnou na tom maratonu. Nicméně školu máš. Školu mám. <laughs> A uh, takdy mm, nebylo to spíš tak, že vlastně začal dělat školu, trochu si jako psychicky ustoupil od té cyklistiky, že se jakoby uvolnil, ale ta výkonnost prostě sama šla nahoru. Bylo to tak, uh, jak jsem říkal, kolem jsem začal víc bavit, přestal jsem mít na sobě takovou tu tíhu toho, že musím mít výsledky, protože když jsem byl na sportovním gimplu ve Vimperku. Pak jsem rok vlastně ani nechodil do školy, jenom jsem, jenom jsem závodil, přestože mě to neživilo. A člověk, když uh, má jenom to kolo, ví, že nedělá nic jiného, že nepracuje, že nestuduje, a že teda jeho jediná povinnost je dělat ty výsledky a on je nedělá, tak je to hrozně nepříjemný. Hmm. A v tom, ještě v tom věku, kolem těch 20, kdy člověk furt, nebo aspoň já jsem, samozřejmě to neměl srovnaný, kdybych věděl, že chci jít na, na medicínu, tak bych šel na medicínu a na kolo bych se vyprt, ale furt jsem věřil v to, nebo myslel jsem si, že ty předpoklady na to kolo mám, hrozně mi to bavilo. A je to svým způsobem takový jako kruh, šel jsem na sportovní Gimple, tím pádem už i nějaký ty ambice na, dejme tomu, jít na, na, na školu typu medicína nebo tak, trošku klesly. A člověk si říká, tak teď jsem tomu už obětoval pět let, teď jako skončím, teď jsem tomu dal hrozně jako, hrozně práce, a furt mě to relativně jde, tak jako nechci končit, takže jsem šel na, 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 fyzioterapi, na fyzioterapii studovat. A Říkal jsem že zkusím u toho jezdit, a když to půjde, tak to půjde, a když ne, tak ne. A tím kolem jsem se začal víc bavit. Na druhou stranu zase bylo tam méně času na regeneraci, takže bych úplně ty výsledky nepřijítal tomu, že bych jako uh, si nějak víc odpočal, jako to asi ne. Ale bylo to jako takový najednou uvolněnější určitě. Hmm, chceš se někdy vrátit uh, k tomu profesi, kterou máš vystudovanou? Mě ten obor hrozně baví, mě to, mě to strašně bavilo i studovat tím, že vlastně já jsem neměl možnost nějakého individuálního plánu nebo nějaký dálkový, studia. Já jsem si odchodil normálně tři roky, tři roky bakaláře, byl jsem na spoustě hodin praxe v nemocnicích, domové důchodců, a tady ten pohled jako dovnitř mě, mě hrozně bavil, samozřejmě v tu chvíli, kdy jsem to dělal, tak jsem, jsem furt se snažil co nejví, nejdřív z té vypadnout tady na trénink. Ale mě to bavilo strašně studovat, bavilo mě hrozně ta teorie, bavilo mě potom být na té praxi a chodit domů s pocitem jako hezkým, že jsem třeba byl trošku užitečný, taky v něčem jiném, než jako ve šlapání na kole. Takže jo, ten obor mám strašně rád a, a snažím se být furt trošku s tím v kontaktu a doufám, že se k tomu, že se k tomu vrátím. A teď ty jsi ale profesionál a kolu dáváš, co se dá. Baví tě to? Baví mě to strašně moc. Baví mě to hrozně moc. Je to... Někdo si to třeba nemůže představit, někomu to připadá uh, jako hrozná dřina, někomu to asi připadá jako hrozná ulejvárna, když to řeknu <těk> takhle, protože já mám svým způsobem hrozně volného času, když jsem doma, potom zase ale strávím měsíc na cestách nebo na závodech, kde prostě uh, nemám ten komfort, nebo nejsem s rodinou, nebo s přítelkyní. Takže je to taky hodně nahoru a dolů. A mě to baví strašně, jako v... neříkám, že bych jako si užíval každou minutu v sedle, na kole, v tréninku, když je počasí, vrátíme se po třech týdnech z Afriky, kde bylo hezky a v Čechách bylo hezky a vrátíme se do, do deště, do, do větru a do hnusného počasí, tak samozřejmě jsem z toho frustrovaný a nebaví mě to, nebaví mě jezdit na kole, to přiznám, ale, ale furt z toho dlouhodobého hlediska, z toho, když se podívám na ten rok, jak, jak probíhá, nebo ten můj život, jak probíhá, tak je to, je to hrozně hezký a, a, a baví mě to, baví mě to moc. když se podívám na ty praktické věci, maraton na horském kole není špička cyklistického ledovce, to bude asi vždycky, vždy silnice, nejste tolik na očích, samozřejmě i ty maratony prostě trpí tím, že je to závod na dlouhou distanci v těžkém terénu, takže se to nedá prostě natočit nebo velmi komplikovaně. Třeba super, že je je pořád víc vidět a v těch médiích to má lepší obraz. Ale přece jenom tohle přináší peníze do sportu a tak se zeptám, Dá se maratonem uživit? Dá, dá. A pokud člověk ve světové špičce, tak i relativně dobře. Dá se tím uživit i v Čechách, nějakým způsobem normálně bych řekl. Ale samozřejmě člověk musí počítat s tím, že když skončí kariéru, tak normálně bude muset pracovat. V tomhle si myslím, že i ty cyklisti mají trošku výhodu oproti třeba, v, když to řeknu, dobře placeným sportům, jako je fotbal nebo hokej. Uh, že tam není taková váta, nebo doufám, že není, nebo spousta lidí prostě ví, že to není na furt, ty peníze nejsou tak velký a už během té kariéry člověk musí trošku přemýšlet nad tím, co bude dělat potom a nenechává to na tu poslední chvíli, až když najednou skončí a teď neví. Takže z mého pohledu, jo, samozřejmě nemůžeme to srovnávat ze silnicí nebo s tím cross country na druhou stranu, pokud já jsem dneska ve světové špičce, tak uh, už to dává docela dobrý předpoklad, protože tam nějaký peníze se vydělat dají. A, a je to, řekl bych, docela v pohodě. Hmm. Teďka jsi v týmu pod Kristiánem Hinkem, což asi tak dlouhodobě a taky nejznámější český maratonec. A já musím říct, že Kristiána znám osobně, je to hrozně milý, fajn, kluk, takový otevřený, ale jaký je manažer? Uh... Je dobrý manažer, nebo šéf vlastně, jako já už si z něj dělám někdy srandu, jako že to je, je to šéf, je to divný to takhle říkat, ale je to tak. Je to vlastně můj můj, můj šéf. Zároveň kamarád, zároveň kolega cyklista, závodník, zároveň někdy i soupeř, ať chceme nebo ne, tak to prostě je. I on má svoje ambice a jak jsem už říkal s tím Andreasem, jsme v jednom týmu, ale to neznamená, že pak když jsme na velké akci, že, že si nějak jako pomáháme. Ale šéf je dobrý, já jsem s ním spokojený. Někdy je, někdy je trošku. On toho má hodně, takže to někdy působí, že, že, že je trošku laxní. Já si spíš myslím, že prostě nestíhá. Snažím se to vždycky nějak jako si to odůvodnit, když prostě, jak si říkal ty, že třeba těší se mu dovolat. Prostě to tak je. Na druhou stranu je hodnej, neřve na nás, nemá na nás přehnané nároky. Uh, on sám je hodně pokorný, uh, přestože toho dokázal strašně moc, de facto i ten maraton u nás díky němu, jako řekl bych, z Kvéta, díky němu Jardovi, který, který na tom epiku byl vlastně takový, bych řekl, průkopníci, nebo začal dělat výsledky a mm, já jsem s ním spokojený jako ze šéfem asi. Mm. Ale on má zase, když to ještě řeknu, on má, on má štěstí, že, že, má pod sebou lidi, teď mě, Andrease, má čuch na lidi asi, mě dokázal hmm. dobře jako vytipovat a vytáhnout nahoru Andráse taky. Takže on s náma nemá moc práce, že by, že by, nám musel za něco jako hubovat nebo nás nějak moc jako usměrňovat. Takže v tomhle on to má zase jednodušší. Mně se docela líbí, že vlastně tam je ta snaha, taková vize vybudovat tým, v, řeknu, i v období třeba silničního týmu, že v tom maratonu to není úplně, úplně standardní, tam je spousta takových jako osamělých vlků, které mají spoje s a vlastně neřeší nikoho jiného než sebe, ale už máte i holku mezi sebou, Teď jste přibrali Petra vakoče, takže roste vlastně jakoby silná sestava. Uhum, uhum. Dal by se říct, že my jsme uh, už tým světové úrovně a možná v dnešní době jeden jako z největších týmů i na světě maratonských ať k sebe nebo ne, tak já myslím, že i pro Kristiána je to překvapení a je to strašně super, že se nám za ty tři roky vlastně podařilo vybudovat takovýhle jako, jako tým se super zázemím, s prostředkama a ze vším, co k tomu patří. A rosteme a zase, zase je tam furt taková vize, že, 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 není dobrý to úplně přehnat, protože s každým závodníkem navíc je potřeba další člověk, který se o to závodníka postará. Takže jakmile jak to začne růst moc, tak uh, potom třeba i mě osobně už by to možná nebylo příjemný, protože zkrátka uh, ať na ty soustředění, na ty závody už prostě vždycky musí jít víc lidí a mohl by to být trošku zmatek. Hmm. <těk> Takže si myslím, že, že, to je, že to je hezký, jak to máme teďko a jak už jsem to říkal, tak je to už jako co se z toho týmu za ty tři, nebo čtvrtou sezonu teď jedeme, co se z toho jako podařilo vybudovat. Máte v týmu nově Petra Vakoče, kluka, který byl Tour de France, má parádní úspěchy ze silnice. Když třeba se spolu bavíte, no vám říká, jak to bylo na silnici, měl jsi někdy ambice vstoupit do jiného odvětví cyklistiky? Mně se silnice strašně líbí a rozhodně bych jako chtěl si zkusit jezdit na silnici, na druhou stranu vím, i třeba teď od Petra, když se s ním člověk baví, jak je to strašně těžké, jako těžká práce. Je to, je to víc podobný té práci, než té zábavě, co třeba děláme my, těm horským kolům. Ta silnice už je opravdu větší biznis, je to větší odpovědnost, na ty závodníky jsou tam kladný mnohem větší nároky, ty závodníci stráví mnohem víc času mimo domov a opravdu je to takový život, já nevím, když to řeknu, řidič kamionu si vydělá slušný peníze, ale je to za nějakou cenu, že, že je furt mimo, mimo domov, mimo rodinu a ta silniční cyklistika na té vrcholové úrovni je tomu hodně podobná, že člověk si musí uvědomit, že prostě obytuje pár let vozovká života pro to, aby, aby si teda prosadil na silnici nebo tam i třeba vydělal nějaký peníze, ale nemyslím si, že to je jako jednoduchý. A třeba jak vidíme u Petra, tak přestože měl určitě možnost pokračovat na silnici, tak nějaký způsob už to nenaplňovalo. A pro mnohý by to byl úplný sen a pro mnohý by to bylo strašně jako divení, proč teda na té končili, to je paráda a je tam všechno a co mu tam chybí. A evidentně to není tak růžový, jak třeba to vypadá zvenku, takže silnice by se mi líbila, ale umím si představit, že to prostředí je konkurenční a, a, prostě je mnohem těžší, než co my zažíváme na těch bajkách. A druhou stranu, když se podívám na ty, na ty, maratony, které jsou atmosféru uvolnění a máš tam vlastně kontakt i s těma amatérama, úplně normálníma lidma, chlapama od, od rodin, hmm. uh, který se jdou prostě projet ten závod, tak tahle atmosféra, uh, baví tě to taková uvolnější, pak se prostě umeješ na louce a jdeš tam za lidma si dát párek? No, párek, párek <laughs> si úplně po závodech nedávám, ale ale tohle je právě ten aspekt maratonu, který je hrozně hezký. To, to není ani na tom cross country. Jo. Na cross country sice je to taky uvolněnější, jsou to horský kola, ale už je tam nějaká bariéra mezi tím profíkem a tím amatérem nebo divákem. Zatímco my v tom maratonu máme tak blízký kontakt s těma závodníkama, protože i při většině závodů startujeme s nimi dohromady, že tam se tomu člověk nevyhne a je to strašně jako zajímavý. Myslím, že, to pro, že pro ty lidi, pro ty amatéry, kteří tam s náma stojí na tom startu, to musí být jako super zážitek, pokud jsou opravdu v tom jako pokud je to hodně baví a sledují to třeba a vidí, jaký máme výsledky, tak a myslím si, že i z hlediska partnerů, sponzorů je to zajímavý sport v tom, že právě tam je hrozně blízký kontakt mezi tím v úzovkách. Samozřejmě ten amatér tam, ať se mi nebo ne, je zákazník, kupuje si nějaký kolo, kupuje si nějaké oblečení a my jsme ty, který zase na nějakých kolech jezdí, propagují nějaké značky. A tady ten úplně jako bych řekl blízký kontakt toho profíka s omatérem si myslím, že i po té obchodní stránce může dávat spoustě firmám jako smysl. Takže ten maraton bych v tomhle úplně nepodceňoval, myslím si, že to má, pokud byste to dobře uchopilo, že to má opravdu jako dobrou i budoucnost skrz tohle, protože čím dál tím víc, myslím, že se to směřuje, i ten marketing se snaží být víc osobní, a co může být víc osobního, než my na závodech, kdy se potkáme s, s ostatními amatérami. Si myslím, že je super. A kde tě uvidíme osobně v dalších týdnech, měsících, co tě čeká? Uh, teď mě čeká závod v Chorvatsku uh, na konci dubna a potom v květnu, v květnu závody v Čechách. Bude tam určitě kolo pro život. Když, když mě Kristián pustí, tak bych zkusil <laughs> jeden český pár v cross country. A, a v červnu to samý. Takže samozřejmě v červnu potom vrchol další vrcholů sezóny mistrovství Evropy na Malevilu. To se pojede 19. června. Takže to je, myslím, dobrá příležitost, kde nás vidět závodit. Hmm. Martine, díky moc za to povídání, bylo to fajn a ať se ti daří. Děkuji.